právě začíná Karvinský expres. Jsem ráda, že nás sledujete. Tento díl bude speciální, protože reportáže jsme zaměřili na akce, které souvisely s oslavami 30. výročí sametové revoluce. V první reportáži si události 17. listopadu připomeneme s představiteli města. Představitelé města uspořádali pro veřejnost vzpomínkovou akci k 30. výročí sametové revoluce. Události 17. listopadu jsme si připomněli položením věnců představitelů města u budovy B, kdy každoročně pokládáme věnce, kytky a zapalujeme svíčky. A následně jsme se přesunuli na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, kde u sochy Tomáše Garrigua Masaryka jsme uctili památkou pětním aktem. Pětní akt byl obohacen hudební produkcí komorního studia a permoník mužského sboru o státní hymnu a studentskou hymnu. Jsou to tedy důležité okamžiky historie, které bychom si měli neustále připomínat, nejenom v tento den, kdy připadá přesné datum, ale lidi by si měli uvědomit, co to pro nás všechno znamená. Na zlomový den v dějinách republiky zavzpomínal i primátor města. Já 17. listopadu 1989 jsem byl studentem prvního ročníku Vysoké školy báňské v Ostravě, takže na to vzpomínám pořád docela živě. Těch 30 let hrozně rychle uteklo. Jsem samozřejmě rád za to, že ta změna proběhla. Vzpomínková akce byla ukončena studentskou hymnou Gaudeamus Igitur jako připomínka toho, že sametovou revoluci před 30 lety začali právě studenti. Na sametovou revoluci vzpomínala i obchodně podnikatelská fakulta. Tento historický mezník českých dějin totiž odstartoval fungování fakulty, a to v budově, která tenkrát patřila komunistické straně Československa. Objekt po pádu totality začal sloužit studentům. S pádem totality, který se váže k listopadovým událostem roku 1989, je spojen další významný mezník, a to přímo v historii města Karviné. Počátek vysokého školství, obchodně podnikatelská fakulta, totiž začala fungovat zhruba po roce a půl od kolaudace budovy KSČ. Souvislost mezi sametovou revolucí a existencí naší fakulty je samozřejmě silná, pevná, protože dá se říct, že bez sametové revoluce by tady fakulta a univerzita vůbec nefungovala. V té době bylo několik možností, několik alternativ. Samozřejmě vznik univerzity byl jedním z těch hlavních, ale druhým konkurentem klíčovým byl přesun nebo vybudování lázeňského provozu v této budově. Díky bohu a díky rozhodnutí lidí v referendu a následně i díky rozhodnutí všech zodpovědných orgánů tady mohla vzniknout univerzita a všechny prostory této budovy byly dány k dispozici právě nově vznikající fakultě. Výuka začala v říjnu o rok později. Prvním děkanem se stal tehdy Emanuel Šustek, který stál v čele skupiny lidí usilující o vznik fakulty. Tyto dny tehdy byly taky podníceny různými schůzkami učitelů na gymnaziích, na učňovských školách, ale i byly konference učitelské v Orlové, v Karvině, v Havířově, na kterých jsme už mluvili o tom, že uděláme zde vysokou školu. Od prvopočátku jsme chtěli tuto školu zaměřit na ekonomické a podnikatelské obory. Byl to ten smysl, že zde bylo hodně lidí, hodně firem vzdělaných, pracovali v různých dříve státních podnicích, ale tito lidé byli nakloněni soukromému podnikání. Měli přece jenom nějaké podnikatelské vlohy. A tyto vlohy se velmi lehce v nich probudily, když viděli, že budou mít na pomoc i takovéto vzdělávací zařízení, kde jsme jim slibili všelijaké kurzy manažerské právě v tom managementu, ale marketingu a v různých dalších oborech, zejména jazykově jsme je chtěli dobře vybavit. Přehlednou výstavu historických dokumentů, novinových článků a fotografií, které zrod fakulty mapují, připravovala fakulta ve spolupráci se státním okresním archivem půl roku. V souvislosti s výstavou jsme vydali speciální číslo fakultního časopisu, v rámci kterého se snažíme, alespoň si myslíme, čtivou formou poskytnout ty základní informace o událostech z před 30 let, o událostech, které vedly ke vzniku fakulty.
tato publikace bude k dispozici nejen v rámci dnešní vernisáže, ale bude k dispozici veřejnosti tady v prostorách fakulty de facto v průběhu celého konání této výstavy. Zájemcům bude výstava zdarma zpřístupněna do konce ledna příštího roku. V sobotu 23. listopadu se od 8 do 17 hodin koná na hale Kovuna velká cena Karviné v judu. Přijďte podpořit karvinské závodníky TJ Baníku Karviná. Extraligoví hokejbalisté zvou širokou veřejnost na své další domácí utkání. Uskuteční se v sobotu 23. listopadu od 15 hodin, a to na hřišti v areálu Střední průmyslové školy. Hrát budou proti týmu Kovo Praha. A ještě jedna sportovní pozvánka na víkend. V neděli 24. listopadu se od 17 hodin uskuteční další domácí zápas fotbalistů MFK. Pod vedením nového trenéra Juraje Jaburka budou hrát proti FC Viktoria Plzeň. Také taneční Oldies Party proběhla letos ve znamení 30. výročí sametové revoluce. Speciální byla v tom, že hostem byl známý zpěvák Petr Kotwald, který shodou okolností 17. listopadu roku 1989 vystupoval právě v Karviné. Taneční Oldies Party má v Karviné svou tradici a stala se vyhledávaným zdrojem zábavy zvlášť u střední generace. Ta letošní se nesla ve znamení výročí listopadových událostí a výzdoba sálu tomu také byla uspůsobena. Návštěvníci dostali trikolory, dostali flasky s symbolem občanského fora. Máme tady krásnou výzdobu, kterou vymysleli kolegyně. Jsou to hesla používaná v období, kdy se všechno u nás změnilo. Organizátorům se podařilo získat na tuto akci i speciálního hosta Petra Kotwalda, který právě 17. listopadu před 30 lety vystupoval v Karvinském domě kultury. Našli jsme při oslavách 50 let Mědeka v Kronice, že Petr Kotwald byl u nás přesně 17. listopadu. No a tak nás napadlo, jestli by to nešlo zopakovat po 30 letech, a byli jsme přijati s naším návrhem. To bylo skoro dojemný, když jsem se to dozvěděl, protože já si to vůbec nepamatoval a vůbec jsem netušil, kde jsem 17. listopadu 89 byl, takže jsem za to moc vděčný, že jsem si vyplnil bílý místo ve svých dějinách, protože vím, že jsem 18. už byl potom v Bratislavě a že jsme skutečně, to už jsme tušili z médií jako z zahraničních, že se něco děje, tak jsme přespali v té Bratislavě a vím, že jsem potom na koncertě v Bratislavě zpíval jenom pomalý písně jako na podporu toho, co se dělo na národní třídě, a vím, že tenkrát pořadatel strašně nám vyhrožoval vším, co se dalo. Ale my jsme se nedali, samozřejmě, to byl boj. Petr Kotwald dodal, že při zpívání na pódiu si uvědomil i další souvislosti. Když jsem dělal na konci Milujem se čím dál víc, takže to vlastně byla písnička, která vznikla v roce 88-89, to měla jako takový ten boom svůj, a vím, že vlastně dneska, když jsem to zpíval, jsem si vlastně říkal, Milujem se čím dál víc, jdeme městem bez hranic, že bez jakékoliv omezení a tak dále, že to nutně nemusí být jenom o té jako prvopánové lásce, tak jak to může být vnímaný jako láska, jako písnička o lásce, jako vztahová, a že to vlastně je docela trefný. Bylo to fajn, je to strašně fajn, jsem moc vděčný za to, že jsem tady dneska mohl být. Na 17. listopad roku 1989 jsme se zeptali i některých návštěvníků, jak a jestli na něj vzpomínají. Já nespomínám, já to ani nechci vědět, ale jako člověk to respektuje. Takže vlastně to musí brát tak, jak to je. Měl jsem kamaráda, který byl v milicích, jel do Prahy, v Kolíně je zastavili a řekli, ať do Prahy nejezdí, že je zbijou Pražáci. Tak zůstali v Kolíně, to si pamatuju. Celý měsíc v Kolíně, v kasárnách vojenských. 17. listopadu si bohužel nepamatuju, to mi bylo minus 2 roky, takže bohužel, ale jako tady můžu říct, to je naprosto pecka. Koncert Petra Kotwalda i celou atmosféru taneční akce si návštěvníci užívali naplno. Myslím si, že se dnešní akce povedla a jsme moc rádi, že se líbí, že je vyprodáno, a těšíme se na další Oldies Party. Tematické vydání Karvinského expresu končí. Já se s vámi loučím. Naschledanou.